Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnes si spolu dáme kosmetické favority z drogerie i z parfumerí z Ameriky. Kdo jste tady nový, tak já jsem Hanka, jsem milovnice kvalitní kosmetiky, takže pokud máte stejný koníček, tak určitě neváhejte odebírat můj kanál. A kdo tady nový nejste a sledujete mě dlouho, tak jistě víte, že jsem několikrát byla ve Spojených státech, tam jsem si pořídila obrovské množství kosmetiky a určitě se z toho vytříbili nějací favorité. Mimo jiné, pokud do Ameriky nemám možnost jet, tak samozřejmě si i ze Spojených států kosmetiku objednávám. Objednávala jsem mnohými způsoby. Dnes vám v rámci ukazování těch nejlepších produktů, které mám, představím i další způsob, který jsem vyzkoušela a je podle mě skvělý, protože jsem jak si byla ochuzená o placení cla, takže to bylo naprosto super. A já bych rovnou začala a představím vám první, budu se snažit ty levnější produkty a pak postupně půjdeme do high-end. Produkt, který ukážu první, tak pro mé dlouhodobé fanoušky a followery určitě nebude žádným překvapením a je to pudr od značky Coty, který se jmenuje Airspun a tento je v odstínu Naturally Neutral. A tento pudr za mě je naprosto geniální a z mého pohledu srovnatelný s Laura Mercier pudrem. Já mám dole jedno otevřené balení a tady tohleto je ještě jedno originálně zabalené, ale je to téměř nespotřebovatelné. Má to 65 gramů a tento pudřík stojí cirka 10 dolarů. A na fixování mastné pleti jsem zatím neobjevila asi nic lepšího, bohužel. Co jsem si v Americe rovněž hrozně oblíbila, tak je make-up od L'Oreal True Match, což by nebylo žádné překvapení. Ale v Americe mají takovéto odlišné skleněné balení a taky trošku odlišný ten vnitřek. Ten make-up vypadá nádherně na pleti, krásně splyne, nádherně drží, nádherně sjednocuje. Prostě nemám co k tomu dodat. Pravděpodobně z nějakých legislativních důvodů se u nás neprodává toto složení. Každopádně, pokud máte možnost si objednat ze Spojených států, což vám teda potom představím tu cestu, jakou jsem vlastně objednávala svoji poslední objednávku, anebo pokud tam máte možnost jet, tak tento make-up rozhodně doporučuji vyzkoušet, zajděte si tam do drogerky / lékárny a určitě po něm sáhněte. Další make-upová pecka, která určitě nebude překvapením, tak je od Wet n Wild a jmenuje se Photo Focus Foundation. Teď vyšla i taková jako glowy verze, ale já mám ráda tady tuhletu původní a je to úplně úžasný make-up, opět dělá nádhernou pleť, dobře drží a stojí pouhých 6 dolarů, takže co chtít více. Budeme-li se držet ještě u značky Wet n Wild, tak Wet n Wild dělá vždycky i skvělé rozjasňovače v různých limitovaných edicích. Já jsem si zhruba před rokem a půl, dvěma pořizovala tuhletu nádhernou limitku. Byl to rozjasňovač Highlighting Powder Mega Glow v odstínu Precious or Precious Petals. Ale oni vyjíždějí pořád s těma limitkama a víceméně ta textura je stejná a stojí to opět kolem 5 dolarů, takže neváhejte, pokud máte možnost. A pokud mám mluvit o skvělý drogerkový značce, kterou jsem si hrozně oblíbila ve Spojených státech, tak je to Pixi by Petra. A Pixi má skvělou dekorativku. Skvělé produkty na rty, skvělé produkty na tváře. A tenhle ten rozjasňováč patří mezi absolutně mé nejoblíbenější z drogerie snad vůbec. A i obecně bych řekla, že velmi, velmi bojuje dobře s high-endovými produkty. Tento je v odstínu Delicate Dew a myslím si, že je stále v prodeji, takže opět doporučuji, abyste vyzkoušeli. No a značka, která mě v Americe určitě zaujala v drogerce, tak je značka Burt's Bees. A viděla jsem spoustu produktů od Burt's Bees, ale vyhlášené jsou jejich tvářenky. Takže já jsem si vybrala Bare Peach, ale vím, že nejoblíbenější je asi Toasted Cinnamon. A je to nádherná matná tvářenka, taková do oranžová, takže obzvláště pokud se trošku opálení, tak ty tváře vypadají nádherně šťavnatě. Tvářenka skvěle drží a navíc je teda přírodní. Teď už bych se přesunula do high-endu a zmíním vlastně ten způsob, jak jsem teď objednávala.
protože jsem si chtěla objednat jednu novinku od Baxen. A když jsme teda u tvářenek, tak vám ukážu tuhletu geniální nádhernou tvářenku. Ale objednávala jsem přes společnost Planet Express. Objednávala jsem produkty ze Sephory. A můžu vám říct, že poštovné mě vyšlo na $30. Neplatila jsem žádné clo, DPHčko, nic takového. Takže tahle zasílací služba za mě je absolutně nejlepší, co jsem zatím vyzkoušela z Ameriky. Zkoušela jsem objednávat z různých e-shopů přes různé služby, ale tohle to mě vyšlo absolutně nejlevněji. A vzhledem k tomu, že jsem měla produkty cirka za nějakých $160, tak těch $30 toho poštovného, když se to potom rozpočítá mezi ty produkty, tak to nebylo nic katastrofálního a navíc teda jako bez cla, bez DPHčka, to je jako geniální. Funguje to velmi jednoduše, tahle ta společnost vám přidělí americkou adresu, vy si objednáte ty produkty tam přijdou, oni vám je ještě zapakujou dobře, aby se s nima nic nestalo, vy si zaplatíte vlastně poštovné v jejich systému a vlastně produkty vám poté přijdou do České republiky, co by gift, jakoby dárkové balení, tak tím pádem vlastně vůbec nechodíte i produkty přes celnici, což je naprosto úžasná záležitost. A můžu vám říci, že ty produkty jsem tady měla opravdu za chvíli, byl to cirka možná tak týden a produkty byly tady v Praze. Takže za mě absolutní topka. A v rámci toho balíčku teda je zmiňovaná tvářenka Baxen. Je to nádherná, taková zaprášená růžová, je to v odstínu Dolly a ty tvářenky se jmenují Wanderlust. Já vám dám všechny linky, co najdu k těm produktům pod video, abyste si potom, včetně toho Planet Express, abyste si potom mohli vlastně ty produkty popřípadě objednat a neměli s tím nějakou komplikaci. Každopádně, tyhle ty Wanderlust tvářenky jsou teď novinka a vytvářejí na obličeji nádherný efekt. Tahle barva je opravdu, opravdu geniální, krásná. A byť jsou matné, tak je to takový trošku jako s nádechem zdravého lesku v obličeji, ale ne tím, že by tam byly nějaké třpitky nebo šín, ale ten základ je prostě takový opravdu trošku glowy. A vypadá to opravdu nádherně na tváří, zdravě. Já jsem z této tvářenky ohromně nadšená a musím říct, že už jsem dlouho, dlouho nedržela lepší tvářenku v ruce, včetně toho odstínu Dolly. V Sephoře byly slevy nějaké, v americké Sephoře samozřejmě, a já jsem neodolala, protože tam byla v akci tahle ta paletka od Natasha Denona Mini Lila Palette. Běžně stojí v Americe $25 a v té akci stála $12,5 a to se prostě odolat nedalo. Je to ta zmenšená verze původní její Lila paletky, ty odstíny jsou nádherné, tato mini paletka je povedená, říkám za sebe, mám více Natasha Denona paletek a ne vždy to tak jako musí být, definitivně. Ale tady u této paletky to určitě platí, takže pokud ji tam ještě třeba naleznete nějaké slevě, tak ji doporučuju. Další produkt, který jsem si objednávala, který u nás není dostupný, stejně jako tahle mini Lila paletka, tak je Natasha Denona Sunrise Palette. To je taková ta edice těch jejich paletek, které nejsou tak drahý. Stojí $65 a tady tahle ta paletka je přenádherná, barevná. Je tam spektrum červených, růžových, žlutých, merunkových odstínů, zlatavých, matné odstíny, lesklé odstíny. Paletka funguje nádherně, stíny jsou krásně pigmentované, takže povedený kousek. A za $65 na Natashu Denonu tady takhle velkou paletku si myslím, že je opravdu jako dobrý kauf. Takže opět tuhletu paletku můžu doporučit. No a poslední kousek, který jsem si brala v rámci této objednávky, tak je paletka od Marka Jacobse. A je to klasická Iconic paletka, nicméně v edici od stínu Stiletto, což je paletka, která je studená. A vlastně, jak se vám teď v předešlých videích líbilo mé líčení, tak bylo vytvořeno právě s touto přenádhernou paletkou.
která musím říct, že kvalitativně je naprosto úžasná a má v sobě jeden takový opravdu geniální stín, který právě vytvářel ten efekt, který se vám tak moc líbil. Já vám ho ukážu, je to takový šedofialový měnivý stín. Přenádherný. A obecně palatky Marc Jacobs mám ráda, kdysi jsem jednu měla, kterou jsem si kupovala v Itálii. Musím říct, že se chovala naprosto stejně. Byla to palatka takových jako neutrálních odstínů, ale měla v sobě takovou zlato-zelenou, takovou old gold barvu, právě tu jednu lesklou výraznou. A musím říct, že na té kvalitě se opravdu nic nezměnilo a ty stíny jsou naprosto geniální, dělá se s nima úžasně rychle a jednoduše. Takže i pokud nejste úplně zkušené v líčení, tak vám tuhle paletku můžu s klidem duše doporučit. Když jsme u toho třpitivého, tak vám tady představím ještě jeden produkt, na který určitě už americké youtuberky zapomněly, ale já ne, protože ho mám v kolekci. A je to úžasný rozjasňovač od značky Laura Geller od stínu Guilty Honey. A tohle byla jednu dobu v Americe naprostá ikona. Je to přenádherná taková šampaňsko až zlatá barva. Krásný lesk to má, velmi jemně je to namleté. Má to takovou hodně hedvábnou texturu, vypadá to krásně na pleti, jenom ten obal je takový jako trošku cheap, ale zase nemůžu říct, mám to dlouho a zatím jako drží ten obal. Takže jako ten vzhled toho obalu není úplně ideální, ale ten vnitřek toho produktu je teda topka, to musím říct. No a teď jsou takové skupinky produktů, který vlastně vždy dělají ten krásný čistý základ na pleti, protože všechno potom, co přichází, stíny, rtěnky, obočí a tak dále, tak musí vždycky jít na perfektní tapetu. Proto tady mám make-upy, které jsem si pořizovala ve státech a patří mezi mé absolutní favority, respektive jedna jsem si pořizovala mimo Spojené státy, ale dá se právě koupit v americké Sephoře, proto tady je. A já si hned začnu, protože ho mám dneska na sobě. Myslím si, že vypadá nádherně, je to úplně jako Photoshop finish. A je to make-up od značky Charlotte Tilbury a jmenuje se Airbrush Flawless Foundation. Tento make-up má opravdu vysoké krytí, stačí ho malinko, když ho hezky zapracujete beauty blenderem, tak dostanete naprosto dokonalý canvas, na který můžete pak jako nanášet, co vás napadne. Myslím si, že stojí někde kolem cirka 50-60 doláčů, cca. Je opravdu hodně, hodně krycí, takže šetřete s ním, ale pokud takto s ním budete zacházet, tak si myslím, že budete maximálně spokojené. Ten make-up hezky drží, krásně vypadá, nádherně sjednocuje, dokonale kryje. A jak říkají americké blogerky familiárně této značce CT, tak CT se opravdu jako povedl tento make-up, takže za mě rozhodně ano, jednička s hvězdičkou a doporučuji vyzkoušet. Stejně tak doporučuji vyzkoušet i make-up od značky Laura Mercier Flawless Fusion Ultra Longwear Foundation. Tento make-up je o poznání lehčí, ale také dobře kryje. Vypadá na pleti nádherně, řekla bych, že taky docela dlouho drží a za mě dělá takový jako přirozený pěkný efekt na té pleti, ale není to úplně slabě krycí, je takhle někde jako na středu a je to můj poměrně dost oblíbený make-up, protože jsem někde v půlce a to těch make-upů mám hodně, takže určitě patří mezi takové ty jako staply a oblíbence. Co považuji za naprosto geniální výrobek a nevím, proč to u nás není, asi taky z hlediska složení a legislativy, tak je Sephora Perfection Mist Airbrush Foundation. Je to make-up ve spreji, který stojí, myslím, že cirka 20 doláčů. Já ho mám od stínu Fawn. Naprosto geniální make-up. Jestli si pamatujete Dior make-up ve spreji, tak tohle je jeho lacinější privátní obdoba, abych to tak řekla. A ten make-up je naprostá pecka. Ta pleť vypadá prostě, jo, je fakt jak z Photoshopu. A já si ho šetřím jako okouzlavě, mám tam úplně zbyteček někde takhle na dně. A
při příští objednávce už ho fakt jako beru opět, protože tohle je opravdu geniální make-up. Stejně tak geniální make-up, respektive CCčko, nikdy jsem nebyla na žádný BBčka CCčka, protože s masnou pletí to většinou jako nehraje, ale tohle to hraje, protože IT Cosmetics CC Oil Free Matte je naprosto geniální CCčko, které za mě patří mezi top make-upy. Nádherně kryje, dělá matný finish, ale ne příliš. A nádherně drží, má SPF 40, 40 dolarů myslím i stojí, co chtít více. A mám tady poslední dva make-upy a jeden mě ohromně překvapil, když jsem si ho v Americe pořizovala a je to make-up od značky Beauty Blender. Vidíte, že v prostředku má takový jako takový vajíčko, protože on se má jakoby takhle zmáčknout, tady vám vyjede ten make-up a Beauty Blenderem si ho pak nandaváte. Já to používám jako normálně, si ho pumpnu na ruku a jedu. Mám ho v odstínu Bounce, ne, je to Bounce make-up a já mám v odstínu 3,55 asi bych řekla. Naprosto geniální opět dokonalý make-up, který udělá dokonalou pleť. Krásně tu pleť zmatní, drží to jak přibitý. Nemám co k tomu make-upu dodat, je fakt fantastický. Já bych nečekala od Beauty Blenderu, že vyrobí tak skvělý make-up, tak dlouho držící, tak dokonalý. No a poslední make-up, který vám tady ukážu, tak jste se na něj vlastně ptali už teďko při nějakém minulém videu a je to make-up od značky Milk, který se jmenuje Blur Liquid Foundation. A odstín mám medium a opět je to lehoučký, středně až vyšší krytí, bych řekla, mám takový střed spíš. Dá se budovat ten make-up, to znamená dá se navrstvit. Vypadá opět na pleti nádherně, oni píšou blur, že by měl jako srovnávat texturu pleti. To úplně nevím a já to taky spíše očekávám od pudru než od make-upu. Takže tam bych to jako úplně neposuzovala. Ale co dokážu posoudit je to, že ta pleť opravdu vypadá krásně, lépe než v jiných make-upech, takže rozhodně patří mezi takové ty moje topky, které ráda používám a navíc. Je super to balení, že je lehoučké, plastové, takže dobře se s tím cestuje na zakroucení. Nikde se nic nemá šanci rozbít, má to takový aplikátorek do špičky, takže toho nevylejete moc. Výborná záležitost, rozhodně jako pecka. No a dostáváme se k mé nejoblíbenější kategorii, co to asi může být. Vy, kdo mě znáte, tak určitě tušíte, že vám tady ukážu nějaké rtěnky. Dneska vám ukážu jenom dvě značky, ale ukážu vám celkem čtyři rtěnky. První vám tady ukážu značku, kterou už možná znáte i z České republiky a ta značka se jmenuje Nude Sticks. A já mám od ní takovou cestovní sadu, kde jsou tři rtěnky. Já tu jednu rtěnku mám i v plném balení, tak já vám ji tady ukážu v tom plném balení. A pak jsou tady samozřejmě ty dvě. Je tam odstín Burgundy, Kiss a Pulse. Kiss právě mám tady v tom plném balení, který jsem kupovala, myslím, že v Ultě v Americe. A tohleto jsem kupovala v Trevostojanu právě taky v zahraničí. Takže rozhodně vám z hlediska ekonomického doporučuji tady tyhle ty travel sety, protože tam máte tři rtěnečky, které jsou po 2,5 gramech. Normálně má snad 2,8 gramů, ano, 2,8. A vy máte vlastně tři v tom a vycházejí vám za cenu tý jedný. Takže jako rozhodně doporučuji ty travel setíky. A odstín Kiss je matná barva, nádherná, taková, jako bych řekla, růžovo-korálová. Naprosto geniální na léto, nebo k nějakému takovému jako neutrálnímu líčení. Opravdu nádherná. A pak je tady barva, která se jmenuje Burgundy. To je Magnetic Matte, takže opět matná barvička. A taková tmavá, zastřená, růžová, opravdu krásná, elegantní barva. Tu si dokážu představit na den, takový slabší make-up očí a do práce třeba. A pak je tady Gel Color Lip and Cheek Balm. Na tváři jsem to dělala nikdy neskoušela, takže tam jako nezaručuju výsledek. Na rtech úžasný, v odstínu Pulse. A to je opravdu nádherná nude
růžová barva, taková opravdu dokonalá nut. A tím, jak je ještě gelová, tak je krásně hydratační. Můžu vám říct, že ty matné verze nevysušují rty, hezky drží, jsou takové matno-krémové, takže určitě se nebudete cítit v průběhu dne nějaké jako stažené. Hezky se ty rtěnky i doplňují v případě, že se ojí někde v prostředku rtu, tak není problém je dočárnout a tím, že to jsou jako tuštičky, tak se s nimi velmi dobře manipuluje. No ale co je geniální podle mě, tak v té krabičce a vlastně v jakýkoliv krabičce, ve který dostanete buď velkou rtěnku nebo ty cestovní, tak je strouhátko na ty tuštičky, takže furt můžete udržovat relativně jako ostý hrot a nepotřebujete konturku, což je obrovská výhoda těchto rtěnek od Nudestixx. Viděla jsem v české Sephoře, že se prodávají trvosety Nudestixx, ale pouze stíny na oči. Tady tyhle rtěnky jsem ještě neviděla. Takže pokud budete objednávat ze Spojených států, přihoďte si to. Ty tři rtěnečky vychází cirka, bych řekla, kolem 25 dolarů, což mi přijde úplně super. No a poslední kousek, který vám tady dneska ukážu, tak to je fakt pecka, protože je to nádherná rtěnka od zmiňované značky Charlotte Tilbury. A možná budete čekat odstín Pillowtalk, který je hodně zprofanovaný, ale ne. Pillowtalk je nádherná nude rtěnka, to určitě ano, ale já jsem si vybrala jiný odstín, když jsem si ji kupovala v Americe a je to tento nádherný korálový, růžovo-korálový odstín, který se jmenuje Amazing Grace. Tady ty rtěnky mají takovou jako matnou, ale přesto trochu hydratační texturu. Krásně drží, nádherně vypadají, jsou teda dražší, vycházejí skoro k 1000 koruně, ale myslím si, že stojí za každý utracený dolar, libru, podle toho, kde ji koupíte. Protože vlastně CT je britská značka, ale mimo jiné krásně voní, tak jako cukrovou vanilkově. Ale pokud chcete jednu luxusní rtěnku do kabelky, tak Charlotte rozhodně můžu doporučit. Každý si najde svůj odstín, ten rank těch odstínů je obrovský. Takže je to jedna z mých velkých favoritek. No a dneska jsme všechna témata vyčerpali, to už je z dnešního videa vše. Vy mi prosím dolů do komentářů napište, jaký třeba máte doma oblíbený produkt, který se nedá koupit na českém trhu. Já budu určitě zase ráda za další inspiraci a samozřejmě se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!